Od roku 2008 se sociální demokracie podílí na správě Pardubického kraje. Přestože jsme se museli vypořádat s projevy hospodářské krize, podařilo se nám udržet dostupnou dopravu, kvalitní zdravotnictví i školství. Snažíme se také oživit kraj investicemi do cestovního ruchu. Příkladem je region Kralicko, kde bylo v roce 2010 otevřeno vojenské muzeum, které funguje jako spojník dalších pevnostních muzeí a zároveň jako informační centrum českého opevnění. K vidění je tu těžká bojová a vojenská technika, sbírka munice, zbraní a vojenské výstroje. Region se neustále rozvíjí a stává se významným centrem letní i zimní turistiky s rozsáhlou nabídkou atrakcí pro celou rodinu. Příkladem je nový multifunkční dopravní terminál v České Třebové za 330 milionů korun. Česká Třebová je spolu s Pardubicemi vytipována jako klíčové město, v němž se kříží téměř všechny druhy moderní dopravy. Významnou modernizací prochází krajské zdravotnictví. Většina výjezdových stanovišť zdravotnické záchranné služby Pardubického kraje byla vybavena novými vozy, což přispělo ke zkrácení dojezdového času k pacientům. Krajské investice přispívají rovněž k modernizaci nemocnic. Jsem mladý člověk a náš kraj mám opravdu rád. Mám dostatek energie a zkušeností k tomu, abych jej mohl vést. Bylo by mi ctí stát se jeho hejtmanem.